Hi guys, I'm Roman and we are driving to Brno to finally see my merch with the guys that they take or care of it, so I'm really looking forward and it will be cool. I'm driving with my brother, he's my private driver today. And plus I'm doing another thing, I'm organizing a Christmas gift for my girlfriend, so it's all good. DTB for life. DTB for life. Hey, a pojedeme na Kroměříž, ne? Já nevím, jaká to byla rána, to musíš říct ty, jaká to byla rána. No však to právě, že nebyla podle mě taká rána, že bych se urval motor, však jsem išel tak 30-40 podle mě. Dobře, tak kdyby 50 si jel a ten kamion stál, jo, před tebou? Jo, stál, no. Tak to jako, no, každopádně je to teda, jde to do aukce. No, takže tohle byste tam mohli dát, no, když tak to se mi zdá ideální. OK. Takže tak, já nevím, to musíte zkusit vy, já nevím, jestli se to dá vložit pod to jako video, nebo jak se to nahraje jako hudba, aby to hrálo. Mm-hmm. Ale, jelikož budeme pouštět lidi dovnitř v 7 nejdřív a začne to 19.30, tak stačí, že tam to bude tak už jako 30 minut, no. Jo, souhlasím. Dobroš, super. Tak si voláme, kdyby něco píš. Jasně. Díky moc, díky, čau. Teď vole 20 minutes power nap. Hey guys, again, so we have a Chinese friend here and he will teach me some good stuff now. So I want to say, I am driving in the car to Brno, Czech Republic. So we are driving in the car to Czech Republic. 我们现在开车去捷克的 Brno. One change to Prague, Brno. It was good? Did you understand? Did I say something good or no? Not really, bro. No, it's okay. So Chinese we can do next time. Thank you. To je vystřelené, no to popstar si dám. Jo, to mám pro tebe. To máš pro mě? Ne, Hennessy. A poč, popstar. A vy s nima máte jako spolupráci, jo? To je jasný, kámo. No a to musíš teď vypít, že jedno. Všecko na video? Ne. Na vypítačku, vole. To je prostě tvoje, no. Ale dám ti vychlazený popstar, to si vám dom. Děkuju moc. Ať máš i na domu. To a ty hodně. Jedeš co, z Valmezu nebo? Z Valmezu, jo. Posadne někoho, kdo to bude prodávat. No a to nebude se prodávat přímo od vás jako? Z toho webu? Jo. Bude, ne, ale kdyby chtěl fyzicky, jakoby. Víš, jako, že můžem poslat i jako... Jasně, jo. Kdyby chtěl, že tam bude někdo s terminálem. To může, jo. Budou se brát cash a karty, jako jo, máme na to. Jo, lidi. Tak to by bylo super, no. Dívej, tam jediná věc, která vždycky hraje faktor, je čas. To znamená, že když třeba bys chtěl na tu akci 100 triček a ta trička neexistují, tak to potřebujeme vědět třeba víc než 2 týdny dopředu, no, aby se chtěli vyrobit. Takže klidně, jestli teď máš prostě už nějaké, jako kde víš, že fyzicky bys chtěl něco, tak dej vědět. Mm-hmm. A jinak se teda pojďme domluvit, co uděláme, jak to uděláme, jestli to chceš jako ten pre-order, nebo jestli to chceš dělat nějaké konkrétní kusy a pak to jako prodávat. A v podstatě tak, jako ten e-shop samotný poběží konstantně, to ty neřešíš vůbec. Jo, když to tam dáš. Jasně, podpis. A nic tam nemá. Nic tam nemá? A jo, už. Rádi ti poradíme, jenom si musíš říct ty prostě, my to bereme, že je to tvoje, takže musíš, ty máš to finální slovo. Super. Ale třeba mě napadá, že ještě klidně potom, jak to budeš launchovat, tak můžeme klidně udělat nějaký jako kolabo merch, jakože s popstarem, víš, jakože okay. Třeba nějakou limitku, zase to
ti naši fans se dozví o tom, že ty máš něco naopak a prostě může to fungovat takhle jako vzájemně. Jo, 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 jo. Pokud teda ty budeš číst. To je RS, to může být, ty vole, no, ten font jenom. Octavia RS nebo RS prostě Roman, Ralf Schumacher třeba. Nebo... Jasně, jasně. Já jsem za to použít ten podpis je mimochodem hrozně dobrý, protože on vypadá jak závodní okruh. Jo, že? Jestli ti to někdo řekl, ale... ale to... Kde jste to koupili? Hele, to je kolaborace Daily Paper a Lamasco. Oni to dělá Fatboy mimochodem normálně. Zamilovaný, když by bylo třeba tak 6. Začíná Viktor, ne? Viktor začíná. No, jo, ale kdo z vás, jakoby? Tak pojď střídáme se raz, raz, dva, tři, jo. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Dobrý, tak začíná. Ne, ty začíná. Ne, ne, jo, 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 jo. Pojď počkat, ale po kam jedu? Na letu do Paříže. Na letu do Paříže, ne? Davy? Kevin začíná na letu do Paříže, že jo? Výborně, tak já jdu posem. A pak už nevím, kde zase začnu. Je to tvoje. Světlo se láme, když dopadne na můj benz. Jedu pomalu, jedu za ní žádný zpěch. Miluju, když je sadá na můj face. Miluju tě, baby, já jdu na někdy šutrej. Začínám točit to tak moc, že mý kapsy mají za sestry, jak má baby, která na mě dělá dřep. On tam jde do prázdna? Takže... Do toho prázdna, jak tam začne to prázdno, tak jdu, jo? OK. Na letu do Paříže, když je krásný výhled na dláni. Ne, já se ztrácím, ty vole. Kámo, ta music industry je mnohem další, než to vypadá. Ty vole. Ne, kámo, přeskočil sektor, prostě. Já začnu Viktorem, já začnu Viktorem. Ne, na mě je to moc těžké, hej. Světlo se láme, když dopadne na můj band. Jedu pomalu, jedu za ní, žádný spěch. Miluju, když její je celá sun můj face. Miluju tě, baby, ale nemluv na mě, když píšu track. Začínám točit to tak moc, že mi kapsy mají za sestry, jak má baby, která na mě dělá drap. Víš, že jsem na papíře, v káře hraje právě, denně jsme daleko, nevidím tě, ty jsi kde. A celý svět teď má nás utřepený zrák. Běž, dívej na nás, jak berem ho jen tak. Začínám točit to jak pán, dívej, road trip jede k vám, dívej, modová Kazachstán, dívej. Jedu pomalu, jedu za ní, žádný zpět. Miluji, když jí je celá sám můj face. Miluji tě, baby, ale nemluvám, jak píšu track. Začínám točit to tak moc, že mý kapsy mají zase stvěr, jak má baby, která na mě dělá trap. Víš, já jsem měl ten snus, říkám. Ale tak proto houbaří, tak jak jsi. Thank you.
Právě se nacházíme v Brně na rohlence, na stoppingu na jídlo. Všechno zatím jde podle plánu, máme asi jenom hodinu zpoždění. A řešíme problémy momentálně, no je tady bordel, ale všechno to zvládneme a bude dobrá akce. Ten mediální svět je strašný. Hej, Brome, zpomal, máme, zpomal ještě fuzi klidně, máme hodně času, zpomal ještě klidně fuzi. Jo. Je zmatený. Musíme dát legit check, vole. Legit check, tady máme tombolu teda, to vytiskl pán na plast. A... On se tak jmenuje, jako. Ne, počkej, pan náplast, no. Počkej, ne, měl se zeptat, jestli ho něco... Hej, jestli ho něco nebolí, že bys mu to, že bys mu to zalepil. Dávám to tady, Joši, mám. Jo, skrč to, prosím tě. A tady je tam unboxing těch plagátoků. Nějak nechali, že to nerozjede. Wow. Hej, mě zase někdo volá, ty vole. Ty vole. No, halo? Halo, jo, máme to, vyzvedli jsme to a super. Jo, je to hezké. Jo. Trošku... Jo, v pohodě to je. A budeme muset na to podepisat bílou fixu. Já mám taky, my jsme koupili včera. Dobré, voláme si, my musíme jet do Prahy. Čau. Takže tady máme Roman Staněk po roce ve Formuli 2 plagát. Limitovaná edice, 180 kusů vyrobených. A kdo nepřijel do Sinestaru Praha Anděl, tak má bohužel smůlu. Ale bude určitě další akce, takže vůbec to nevadí a budou lepší plagáty. Takže tady to je, tady máte prototyp, ty se na to podívej. A teď jdeme do Prahy. No máme 15 minut, dobře. Od teď 15? Tak tento, jo, tento mrtvý. Jo, přesně, půl. Ale už to nervózní trochu, vole. Jo? Jak to, jak to tam budu zpovídat? Jsi nervózní? Tož ne, ale tak jako... Lidu, tady se zeptáme mistra. My natačíme vlog, Jirko, víš? Tak oni se mě tady, jsi nervózní. Ale jako hodně lidí. Hodně nervózní. Hodně lidí. Bude to fajn, že lidi přišli kvůli nám. Kvůli Jirkovi. Jo, přesně, kvůli panu Koštovi. Romane. Bude fajn, že to KCčko. Jo. Tam už není nic. Ani jeden disk? No. Už je všechno jenom vzadu. Tady ty vzadu. Pozor. A už toto jsou ty plagáty. A co ještě? Ty ještě tam je ten čumák. Tam je. Plagát, Jirko. Ty jsi ho neviděl ještě, ne? Co to je ten plagát? Dobrý, ne? Máme i toto. Jo, ten barcode super. To vydej k tomu, prosím. Jo, protože to je to. Protože to se ono má do reportu. Ale jako formulí dvě nežáře. Ahoj, nacházíme se v kině, máme tady mého kamaráda Tobiáše, je tady můj bracha Kristián. Máme tady skvělou tombolu a teď mě čeká... A teď mě čeká podepsat tady 180 papírů pro lidi, kteří přijdou za hodinu. Takže moc se těším a bude to top. Tak, dáme to za to. Já se musím.
já si musím potom přelézt. Já jdu taky se přelézt. Je 3:46. Předu se přelíz, koukám na stranu. A kam se jdeš přelíz? Na základ? Na základ. Já bych šel. Můžeme začít. To je všechno součást cesty, všechny mé pády, co byly doteď, všechny mé úspěchy je součást cesty a já udělám všechno pro to, abych podepsal aspoň na jeden rok s nějakým týmem, ať už je to Haas nebo Red Bull. Asi bychom ti přáli ten Red Bull spíš. Jo, ale tak první rok, že nemůžeme začít zase. Necháš jim naši náskok. Přesně tak. Takže to, že tam seš, že máme po více než 10 letech reprezentanta ve Formuli 2, bylo skvělé a doufáme, že tě tady uvidíme v příští sezóně ve Formule 2. Já taky doufám, já vůbec nevím, co mě čeká dál. Takže snad se mi podaří podepsat smlouva pro příští rok ve Formule 2. A ještě jednou, děkuji Jirko. Moc děkujeme, že jste přišli. Dámy a pánové, Roman Staněk. Děkujeme. Takže už se blížíme ke konci tomboli a zmizelo nám hodně cen, zmizel přední čumák, kotouče, čepky, lomky z křídla předního, ano, nějaké tričko, kulichy, tričko, kartičky. Vizory byly tři, máme už jenom jeden, ty taky zmizely dva. Ano. Ale kola tu furt jsou, takže to můžeme táhnout domů. Trombon tu furt je taky. A issue s flaškou, jak jsem na kávu. Issue s flaškou, máme tam tissue. Jo. Je to za náma? Myslím si, že se to celkem povedlo. Že to dlouhé už je celkem dost hodin, takže asi přijedem domů trošku později, než jsme chtěli, se to protáhlo, Roman dělá ještě nahoře rozhovor a my na něho čekáme. Ale myslím si, že všechno, co bylo okolo toho, že to stálo za to a že se to povedlo. A určitě ještě něco takového vymyslíme. Děkuju moc všem, co sledovali tento vlog. Máme po talk show, bylo to skvělé. Děkuju všem hodně, co se zastavili a nebyla to poslední akce. Tak stay tuned. Čau.